Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na další přednášce klubu investorů v tomto semestru zde na Vysoké škole ekonomické. Jedná se o naší třetí přednášku v tomto semestru s exkluzivním hostem, panem Leonem Jakimičem ze společnosti Lasvi. Partnerem dnešní přednášky je časopis Forbes, kdy prvních tuším 50-60 z vás dostalo při příchodu vydání časopisu Forbes právě s rozhovorem s panem Leonem Jakimičem a s jeho fotkou na titulní straně. Takže vemu představení dnešního hosta trošičku v rychlosti, protože myslím, že o něm už máte informací dostatek. S tím, že pan Leon Jakimič je zakladatel a prezident společnosti Lasvit, která vznikla v roce 2007 a velice rychle se rozrostla do celého světa se svými kancelářemi v Miláně, v Paříži, v Hongkongu, v New Yorku, v Singapuru a v dalších městech. Lasvit, jak jistě všichni víte, se zabývá výrobou uměleckých děl ze skla, zahrnující skleněné instalace na zakázku vyráběná světla z koukaného skla nebo na časové kolekce svítidel a skleněných plastik. Dámy a pánové, host dnešní přednášky klubu investorů, pan Leon Jakimič. Díky za mě představení. Já jsem moc rád, že jsem tady s váma, že s vámi budu moct podělit o zážitky z Lasvitu, o tom, jak 7 let stará firma Lasvit se snaží se stát první českou luxusní celosvětově známou značkou. Ještě předtím teda, jak vnímá Lasvit jako luxus, bych rád zmínil, luxus pro nás není něco zlatého, drahého nezbytně, ale je to něco autentického. Je to něco, co pochází z nějakého regionu, je to spojené s nějakým řemeslem, je to něco, co je taky trošku tajuplný. To je pro nás luxus. A chtěl bych dneska vysvětlit vlastně, co vlastně dělá pro to, aby jsme se stali tou první světově známou českou luxusní značkou. Nejdřív možná bych jenom chtěl říct, proč jsem vlastně asi založil. Tak je to proto, že sklo mi je blízký. Prastrýc byl brusič skla v Desný. Werner Schraml, je to prastrýc od babičky bratr. Oba rodiče pracovali ve skloexportu, matka celý život, otec 20 let, takže ke sklu jsem měl vždycky blízko. Ale opravdu, proč jsem to vlastně bylo to, že když jsem na vysoké škole, jsem říkal, co můžu dělat pro Česko, jaký český produkt mě oslovuje. Pivo mě samozřejmě taky napadlo, ale k tomu sklu jsem prostě měl blízko, design mě baví, řemeslo. A prostě jsem si řekl, že se pokusím něco s českýmu sklu a tím pádem celý českýmu státu pomoct. To je takový, to nás vlastně všichni vlastně to motivuje, taková patriotická snaha něco udělat i my, jak v Česku, tak hlavně mimo Českou republiku, pro Českou republiku. Bohemian Perfection, co je ještě Bohemian Perfection? Máte 50. tisku Forbesu, tak řada z vás nemůže dočíst, ale pro nás to je naše firmní krédo, něco, co prostupuje Lasvitem. Všechno, co děláme, je založené na Bohemian Perfection. Je to trošku proti kontradiktivní slova. Bohemian jako bohemský, taky ale tajuplný a kreativní, volnomyšlenkářský. No a pak Perfection je ta preciznost, a to je to řemeslo. Jo? Takže vlastně propojujeme Lasvitu precizní řemeslo na jedné straně, ať to je sklářský nebo kovovýroba, pasíři a tak dále, s něčím bohemským, což pro nás je hlavně o kreativitě. Upřímně řídit 320 lidí, z nich půlka jsou spíš ty bohemové a půlka jsou spíš ty precizní, takový borci, co dotahují věci, není úplně jednoduchý, je to pořád i balancování na chození po tenkým ledě, ale jenom takhle my můžeme maximalizovat prostě výkonnost té firmy, že najdeme způsob, jak pracovat a jak spojit tyhle dva typy lidí dohromady. A je to něco typického pro Čechy. My jsme podle ně všichni tak napůl jako ne napůl, ale kreativní zároveň, ale máme jsme trochu ty německé preciznosti a je to něco jako severní Itálie, to vždycky srovnáváme o Česko a proto asi máme kořeny v Česku a jsme tak hrdí na to, že jsme z Čech a samozřejmě máme v zahraničí spoustu cizinců, ale snažíme se nakazit, jo, tady tou vlastností. Takže, jelikož u nás ve firmě vždycky nejvíc mluví obrázky, videa, tak se mám na začátek, abych navodil atmosféru a ukázal, co děláme vždycky jednou ročně,
kam směřuje naše úsilí, je představit letošní Milano Salon del Mobile, což je největší výstava designu nábytku včetně svítidel. A poprosím teda první video. Jsou to jak věci, ukazujeme jak věci velký, tak věci na míru, tak naše kolekce. My jsme jako první firma v historii vlastně na téhle planetě propojili taky umělecký sklo s řemeslem. A teda nejen s řemeslem, ale hlavně s kinetikou, prostě s motory. A rozhýbali jsme i na krásný instalace skleněný ještě do další dimenzi, další rozměr, víc emocí. A původně jsem myslel, že to bude hlavně pro shopping mall a takovéhle věci, nakonec se ukázalo, že to hodně do rezidencí se to prodává v Indii, Dubaj a podobně. Tak už nebudu rušit, je to zhruba 5-minutový video. Nebudu trošku rušit, doplním to. Moc vysoký rozlišení, jo? To je spíš to bohemia teďka, jo? Mí to tak nezazdělo. Mí perfection zatím, ale... já možná budu pokračovat v normální prezentaci, kdy ho si pustím možná později, tak se to vylepší. To je osud té prezentace jako druhá, že jo? Tak není často připravit. Jo, takže já nevím, kdo z vás tady studuje vlastně ekonomii nebo management, zvedněte ruku. Tak přes polovička určitě, kdo studuje jako design tady, nebo něco spojený s grafikou, designem, kdo to někdo takový, zvedněte ruku. Nebo design management, tak jeden, dva, tři, čtyři, dobře. Tak s vás to svůj management, určitě se učíte, jestli firma měla mít vizi nebo misi, jako je poslání, že jo, nějakou vizi. My jsme taky řešili a zjistili jsme, že je to hodně důležitý. No, mít definovanou firmní misi nebo poslání, který je nad vším, či je zahrnující a potom vizi. V Lasvitu je vlastně firmní mise Transforming Glass into Breathtaking Light and Design Experiences. To bylo přeměňování skla do zážitků, do dechberoucích zážitků plné světla a designu. A jakoby všechno, co děláme v Lasvitu, ať už to jsou naše divize věcí na míru, instalací na míru, kolekcí nebo skla do architektury, tak musí se pod tohleto spadat. A z čeho se to skládá? Skládá se to vlastně ze tří divizí věcí. Ukázky jako věcí na míru, skla do architektury a kolekcí, které se prodávají přes, bych řekl, nejluxusnější obchodní domy, lifestyleový obchody po celém světě. Jak jsem zmiňoval, Bohemian Perfection, je to na jedné straně ta vášeň, ta bohemskost, ta kreativita, na druhé straně ta preciznost. Opravdu tohle, ve všem, co asi dělá, tak tohle se promítá. Jak vidět, sklo je taky hodně od dřevu, vlastně proto severní Čechy jsou tak od roku 1000 zhruba jsou proslulí sklářskou výrobou, která mimochodem vznikla nezávisle na italské výrobě. Jo? Moránský sklo vzniklo sice dřív, ale nezávisle, český vznikl nezávisle na italském. Je to o tom, že dřív se dříví používalo na výrobu nejen forem, ale taky se topilo dřívím, když se tavilo sklo. A na severu Čech kolem hranic vždycky byly ty nejhlubší lesy. A jako první, ještě bych teda předtím, než vám ukážu ukázky projektu, bych to vlastně zmínit, jak to všechno se zapadá, jak ta Bohemian Perfection zapadá vlastně do celé firmy. Takže to Bohemian Perfection jsou ty kořeny. Jsou ty kořeny firmy, na který všechno stojí. Instalace na míru jsou dneska ten náš kmen. Znači, to je vlastně největší část biznesu, možná 70%. Pak máme dvě takové, řekněme, novější divize, kolekce, neboli svítidla se prodávají. Teďka rozjíždíme internetový obchod na design lighting. To jsou kolekce, které jenom pro představu třeba od 500 do 2000 euro jo, se prodávají svítidla. Teďka jedna vyhrála, možná víte, byl Design Block v Praze, kde jsme vlastně vyhráli ta naše kolekci s Honzou Plecháčem a Henry Velgusem za Moltz. Jo, první cenu jako svítidlo Design Blocku.
Další taková nová divize, která se rozjíždí, je skoda architektury. To děláme konferenční místnosti, různý čerpášky, dokonce i fasády. Dáváme to do fasád, jako do obrovského sklo. No a potom celý to podporuje naše strategie a sklízí se ovoce. Jak jsem říkal, nebo neříkal, ale vyplývá to, co říkám. Jedna z těch, co odlišuje vlastně, je naše firemní kultura. Určitě jste o firemní kultuře mluvili v předmětech, nějaká firma má silnou kulturu, je to většinou spojený s zakladatelem. V tom případě mě lidi říkají, jak je možný, že vlastně se nám firemní kultura, když ty bydlíš v Hongkongu a jezdíš do Čech 6x ročně. Já si myslím, že se mi podařilo nadchnout celý top management, a nejen top management, ale i další vrstvy a skupiny zaměstnanců. Děláme 2-3x ročně, jednou ročně třídenní letní summit, kde přijde celá firma. My netajíme žádné informace, my se sdílíme s zaměstnancema, jaký je cash flow, jaký jsou výsledky, jaký byl zisk, jaký jsou plány, co se povedlo, co se nepovedlo, úplně otevřeně. A myslím si, že lidi to hrozně motivuje, když jako vědí, co vlastně přesně chce dělat, co plánuje, kam směřuje, jestli byl zisku, jestli nebyl, jestli budou bonusy a tak dále. Takže máme vždycky téma toho summitu. Letošní téma našeho letního summitu byl na Jizerce, bylo zpátky ke kořenům, back to the roots. A zjistili jsme, že někdy člověk vysvětluje lidem dost složitý věci a zapomíná úplně ty základní věci, bez kterých firma nemůže už fungovat. Takže to patro přikázání jsme to nazvali, jsou úplně základní věci. Vlastně tu prostě se znamená vždycky za každou cenu hledat, kreativně hledat řešení. Pod tím máme na mysli, že když obchodník posílá projekt na projekt manažera, nechce slyšet, to nejde. Chce slyšet, takhle to nejde, ale je možné to udělat takhle, jinak. Jo? A tohleto se snažíme všem lidem vlastně tu vysvětlit, že nesmí prostě, že neexistuje, musí se vždycky přijít na to, jak to udělat, nebo navrhnout nějaké řešení. Nepřipust nekorektní postupy. Tak to znamená mimochodem i způsob komunikace, obcházení lidí a různý další jakoby nešvary, které ve firmách bývají. Předvídej důsledky, tak to se dá jiným slovy říct, dívej se za roh. To, co děláš, než to uděláš, to přemýšle, jak to ovlivní toho, kdo to potom má s tím výsledkem pracovat. To je, bych řekl, zásadní věc pro hodně, pro každou firmu. To jsou věci, které nezáleží, co dělá sklo, jestli dělá software, to jsou základy všech jako firm, aby dobře fungovaly. Podporuji přátelskou atmosféru. Tak možná jste někdy četli v Lasvitu, je povinný tykání, my si dám legraci z vykání, vykání nám přijde, že to se bude za 20 let tomu smát, jako když se lidi smát, dneska se s něm onikání. I intern, který k nám přijde na stáž, prostě si musí povinně tykat s 60-letým konstruktérem. Takhle jsme to nastavili, že to není jako volba, je to prostě povinný. A myslím si, že jakoby, to, že někdo někoho respektuje, neznamená, že si musí vykat. No? Prostě si někdo lidi se respektují z jiných důvodů, že si vykají. Takže tohle tam jako, to je jenom malá součást přátelské atmosféry, samozřejmě, že summer summity, tam kolegové řekli, že probíhají hodně přátelsky. A určitě by se vám to líbilo vidět na summer summit. Já mimochodem na závěr pustím takovou ukázku. A dodržuji dohody, tak to je taky základ. Jo? Když si je nějaký termín, se slíbí, musí se splnit, když to nesplní, musí se dopředu to oznámit. To jsou takové banality, ale divili byste se, jak často se na to zapomíná ve firmách. No a teď už teda ukázkám toho, co děláme. Já jsem strašně hrdý na náš poslední projekt Peninsula Paříž, což je, řekl bych, nejlukusnější hotel v Paříži. V Paříži je 35 hvězdičkových hotelů a potom mají 5 ještě takzvaných Palace status, to jsou palácový hotely a ta Peninsula teďka je mezi těmi palácemi asi ta nejlepší. Je to hongkonská skupina, tohle součást mají spoluvlastníka z Kataru, je to stará budova a není to malý hotel, je to 300 pokojů a my jsme tam udělali v lobby skleněnou instalaci, o který se už dá říct, že už se řadí ne mezi svítidla, ale mezi umělecký díla ze skla. A to je mimochodem jedna z věcí, kterou teďka vlastně tu jdeme. My se zase základ čeho odlišit se. Určitě to vás štěpujou učitelé, odlišit se. A jak se odlišit z téhle naší divizi instalací na míru, tak jdeme dvěma cestama. Jdeme cestou technologie, to není ten případ, to byl případ té kinetiky, kterou jste neviděli, protože nefungovalo video, to vám ukážu později. A pak jdeme cestou umění. Jo? To znamená, my neměníme naší divizi svítidla na míru,
pro společenský sály a tak dále, to je samozřejmě důležitá revize, ale rozšířený o tu podsekci Lasvit Glass Art a Lasvit Emotions, jakoby Emotions neboli Electrical Motions nebo Emotions, to je ta revize technologie. Takže to je způsob, jak se odlišit a být pořád o nějakých těch 5-10 let napřed před konkurencí, která samozřejmě existuje v formě těch malých studií a tak dále. Tady to je 800 lístečků, takzvaná myšlenka byla, že vítr navál dolovy platanový listí z Champs-Élysées a to listí pak cirkuluje celým hotelem. Je to 8x8 metrů, je to od stropu až na zem. A mimochodem to se stalo symbolem toho hotelu, takže majitel nás požádal další 2000 těch lístečků, jakoby dárky, krásně zabalený, který dávají nejdůležitějším hostům v tom hotelu. A to se často stává, že ty naše instalace v různých lobby, hotelů, paláců, shopping mallů, se stanou prostě symbolem toho hotelu a dokonce zvyšují return on investment, čili vždycky radíme developerům vlastně ten jeden, protože máme co hezkýho a vám to i pomůže v tom biznisu. Potom se předtím, tam se skoro každý vizit návštěvník fotí, jo, před oblastiku, dá to na Instagram a už to buduje lepší image tomu hotelu. A nám tam možná taky, když to je dobrý hotel, jakože Peninsula Paříž je opravdu nejlepší na světě. Nejvíc nakloněná budova na světě, víc než v Pize, v Abu Dhabi Hyatt Hotel, instalace o 8000 komponentech. To je projekt Sheikha Surora v Abu Dhabi, 16-metrový skylight. Tam jsme dělali samozřejmě i složitý technologický řešení, čili jak jsem říkal, my nekombinujeme sklo, máme 30 konstruktérů, který dělají i ve 3D a další tři kovozávody na Mosazleník a Neres, takže my nejsme jenom skláři. To sklo konec konců kolikrát bývá i méně než polovina té hodnoty toho díla. Je tam zatím i hodně technologie. Takže tady to je ukázka vlastně lehaného skla, broušeného ověšení, hutního skla a celý to vlastně vyklenutý a musí to uníst nějakou konkrétní váhu. To je jenom pro zajímavost, jak vznikají projekty. Začíná to u architekta nebo interdesignera a tady to je render, který vzniká první, tam se to vsadí do interiéru celkového. Pak vzniká konstrukční výkres, to je v autokinu, to je ve 2D. Vzniká návrh uchycení na strop. A tohle vzniká až po potvrzení projektu. Jo? Naš obchodník, když předkládá render, předkládá rozpočet, poté co se to odsouhlasí, vznikají ty konstrukční výkresy. Ukázka potom instalace u nás v Čechách na závodě. A to už je instalace přímo v Abu Dhabi, na místě toho hotelu, to je Jumeirah Hotel. Finální produkt jste viděli už na začátku. Když jsou těch nej, tak ten na dalším obrázku je vidět nejvýš položený lustr na světě, co se týče počtu pater, ne na mořské výšky. To je Burj Khalifa, nejvyšší budova na světě, ten lustr je, prosím, zhruba někde tady. Je to luxusní restauraci nad Armani hotelem, to je VIP dining. Zde. Možná znáte Budha Bar, Budha Hotel v Praze, tohle je dubajská verze, město Kubara a taky všechno ve dřevě, všechno takové to dřevo místní z Afganistánu. Jenom prostě jediný, co je dovážný, je náš skleněný dom se skleněných bublin. Krásná budova Rosewood Hotel v Abu Dhabi, inspirovaný beduínským stanem, instalace. A tohleto tady z té skleněné zdi, za recepcí se vlastně stala symbol toho, mají to na webu, na homepage, jako první věc, co člověk vidí. Každý se před ním fotí, klient se hodně nadšený tady z té instalace skleněný. Děláme i privátní rezidence, bohužel těch fotek tolik není těch jednoduchý vyfotit soukromý paláce a byty, než jako hotely, ale jedna ukázka. Four Seasons Hotel v Pekingu, to je ukázka broušeného plochého skla, nasvícený ze zhora. Ukázka kancelářské budovy v Pekingu, jednoduchý design, několik tisíců skleněných tyčí, ale různě barevně odlišených a délkově. Peninsula Hong Kong, inspirovaný vlny v hongkongském zálivu, vlnami. Nejdražší pokoj celý v Hongkongu. Tady v podstatě by bylo krásně vidět ty demonstrace tady. To je takový smutný příběh, já byl v Hongkongu před pár dny a
Je to fakt tak sametová revoluce, ale špatným koncem. Jo. To je prostě ty studenti tam sedí, dělají si úkoly při baterce, jsou strašně slušní, rodiče nosí jídlo, ale prostě Číňani jsou Číňani. No. Tak oni by třeba možná i dovolili ty svobodné volby, ale Peking nemůže ukázat slabost a tak to vypadá, že to nechají třeba ještě měsíc. Oni zase vědí, že Hongkong není Čína, tam si nemůžou dovolit použít sílu. Takže to nevypadá to dobře, bohužel, se svobodnými volbami v Hongkongu. Naštěstí britský právo a zákon tam pořád platí a ono ve finále důležitější tam platí právo, než že tam jsou svobodné volby. Jo. Kdyby to obrátil, to je skoro horší. Takže pořád si, že Hongkong je výborné město na investice, na žití, ale svobodné volby tam hned tak asi brzo nebudou. Další, to trošku odbočuji teda, pardon. Nejvyšší hotel na světě, Ritz Carlton Hong Kong. Děláme taky hodně luxusního retailu, jako Tiffany, Graf, Boodles, Guerlain, Champs-Élysées, to je ukázka Tiffany Factory. No a neděláme, jak jsem říkal, jenom se sklem, tady je ukázka ryze hliníkovýho lustru, který má unikátní zdroje, který vytváří výborný odrazy potom na podlaze. To je z Antonio Citeri v Miláně pro Mandarin Hotel v Bodrumu v Turecku. Ukázka jednoho z obchodů v Harrods, kde máme asi 10 položek, celou sekci. Občas si nějakou tu loď se nám podaří, tam vždycky se řeší otřesy, jo, tak to je úplně jiná kapitola, konstruktéři milujou. No a na tohle jsem velmi hrdý, to je, já nevím, určitě z vás někdo zná Mies van der Rohe, jo, Villa Tugendhat, tak to je architekt, který když si postavil v Chicago spoustu zajímavých budov, to je jedna z těch budov, která je, byla renovovaná čerstvě, znám se tam podařilo dělat instalaci, která je inspirovaná oblázky v blízké řece, ty oblázky jsou pokovený zevnitř, takže to krásně odráží ty vzory z té podlahy a opravdu všichni jsou z toho nadšený, tam jsou vidět ty odrazy. Nám už to vznikly další třeba 3 projekty do různých rezidencí, jo? Protože na Fíži každá naše instalace jako naše showroom trošku. My tam se snažíme dodat ty plaketu, že to je Lasvit, jméno té plastiky by Lasvit and Design by. My neskrýváme jméno ani interního designera, my propagujeme jméno jak externí, tak interní designerů, což každá firma nedělá. No a tím vlastně proslavujeme nejen Lasvit, ale i konkrétní osoby českého designu produktového. S Filipem Starkem, to je možná jediný opravdu jméno celosvětově známý mezi designéry, jako mezi lidmi, opravdu ten designérovi, tak to je 4-metrový lustr z uranového skla, který vlastně světelkuje, když je tma. Je to nad bazénem. No a to je asi nejdražší kavárna, kde jsem kdy byl. V Moskvě, bývalý ředitelství KGB, Lubanka. Euro, 23 euro za espresso a ty svítidla byly dělat designové spolupráci s Davidem Collinsem z Londýna. No a teď jsme u českého projektu, taky neukázku, určitě znáte Florentinum. Mám pocit, že nás dneska sponzoruje pár Penta, takže tam jsou 3 lobby, jedna je Penty, jedna je Anne St. Young, jedna je tuším Havel Holáse, tak každý z těch lobby máme jednu instalaci. Marek je náš jako samozřejmě velký fanoušek a v této týdny budeme mít dalších 10 instalací. Jsem Marek dospěl. A teď nevím, jestli bude video už fungovat líp, když jsme u českých projektů, bych vám ukázal to největší projekt sklářský vůbec na této republice a náš největší projekt vůbec. Je to největší muzeum skla na světě v budově bývalý Živnobanky na Příkopě 20. Jenom než se rozchodí video. Thank you.
ještě víc umělecký, než jsem si myslel. Asi teď nemáte často videa, ne? Byl někdo z vás na nějaký předchozí prezentaci? Možná ne, takže zkusíme to na konci, jestli to rozchodí. Mám opravdu zajímavý video z našeho summitu na Jizerce, tož stojí za vidění. Takže ještě krátce budeme vizit Glass for Architecture. Děláme kromě kolekcí a věcí na míru, děláme sklo architektury, to jsou různé ukázky. Skleněných výplní, různě tvarovaných plochých skel, fasádní sklo, Sophie's Saxy Avenue, jedna z nejúčastnějších restaurací v Americe. Na kolekce, tak to je zrovna ta kolekce, která vyhrála první cenu při design bloku. Honza Plecháč a Henry Dungu jsou vůbec naši asi nejúspěšnější designéři pro nás. Všechno, co pro nás navedli, se super prodává. Jejich kolekce Neverending Glory, kterou od Maxima, tady Frozen, což je věc, která opravdu evokuje pocit, že to je z ledu. A měli jsme klienty v Miláně na výstavě, kteří, když to viděli, říkali, a proč to neuděláte ze skla? Jo, tak to bylo výborný, kde ono to skutečně, jestli se to samozřejmě je. No a Crystal Rock od Arika Levyho, kdo z vás zná René Rubíčka, to je guru, to je prostě 93 letý ikona českého sklářství a designu. Je furt plný aktivity a pro nás udělal kolekci Why Not, kterou měl za 20 sekund navrženou, my jsme pak dva roky to vyvíjeli, ale je to opravdu taky propojení toho mladého nového na světu s tou historií. Jo? A René vyhrál v Bruselu při Expu zlatou medaili a bylo to úžasné se spolupracovat. U obot Ronnyho Plesla visí teďka momentálně třeba v tačícím domě, v lobby. A to je ta naše nejlepší kolekce všech sedmi let, co vlastně existuje. A je to kolekce, která má strašně silný příběh. Ona vlastně kopíruje siluetu, obkresluje siluetu těch nejslavnějších operních lustrů na světě. Takže třeba tohle Stavovské divadlo, Palace Garnier v Paříži, máme ještě La Scalu, tak třeba La Scala, Metropolitan a to je Bolšoj v Moskvě. No a to je přesně, jak se vlastně kolekce vlastně odlišují, jo? Třeba od Artemide, Floss, jiných jako designových sítidel. My nemáme jenom design, ale my tam máme hodně tu velkou přemluvu toho řemesla. On to musí být těžký, musí být složitý, on je vlastně umělec, malý umělecký dílo, jo? Nejde jenom sítidlo. Plus tam musí být silný příběh a taková poezie. Takže takhle máte ta naše níž, na trhu kolekcí, která nám funguje a na konci příštího roku už budeme prodávat zhruba 7 000 ročně, což už je poměrně zajímavý, tyhle kolekce plezím se prodávají za 1200 euro v koneční ceně, takže to není jako nic nedostupného, 80 cm. Je to největší kus, co se dá vlastně vyfouknout z jednoho kusu. Arikův RGB jar hodně, do restaurací, do vinných sklípků. No a jako koníček takový, no dneska už to je docela zajímavý biznis, začalo to jako úplně jenom z legrace, trofeje. Už jsme 4 roky dělali Tour de France pro Škodovku. Mubadala World Tennis Championships Abu Dhabi, tak Novak, Roger. Všichni mají naši trofeje, já sám samozřejmě. Tenis je pro mě další vášeň, kromě skla designu, takže to docela prožívám, když má někdo naši trofej potom u sebe doma, někdo ze slavných osobností. To byla první trofej, jsme v historii udělali a to jsme ještě neznali ty pravidla těch trofejí, takže se nám podařila trofej, kterou ani Nadal nezved na hlavu. Protože má docela sílu. Roger, jo, to je menší, nebo ten prohrál v finále. A taky jsme partneři českého olympijského týmu, takže každý z českých medalistů dostal jednu naši abstraktní pochodeň. To designovala Katarína Kudivová Fulínová. Výborná designérka, jedna z našich taky 15 in-house designérů. No a teď jsme u toho summitu, to je Jizerka, to je místo v Česku, který má nejmenší znečištění světelný. To prostě není vidět, dá se říct, v noci nic. A za dne se tam dějou věci. Středa až pátek jsme měli pronajatý a ve středu měli jenom projekťáci s obchodníkama, plus obchodníci, kdy samozřejmě klasika obchodníci všechno vynusovali na projekťáky, projekťáci obchodníci si vymýšlej. A my jsme zažili u Dobři, takže jsme nějaký takovou formu prezentace, kdy udělali týmy a prezentovalo se, co se povedlo, co nepovedlo a jak by to teďka řešili a bylo to hrozně přátelský.
Výborný nápad to byl. No druhý den je celá firma, kromě teda výroby, za výrobu tam pár zástupců, takže nás tam bylo zhruba 180, no a 154. A tam vlastně já začínám ráno, prezentuju výsledky, strategii, co budeme plánovat do budoucna. Pak jednotliví zástupci všech 10 kanceláří po světě prezentují své největší jako zážitky ten rok, výsledky, co se povedlo, co ne. Designéři mají prezentace, pak na odlehčení, tam třeba byl psycholog letos, tam měl prezentaci. A pokračuje to takhle až do večera. No a pátek je team building, tak to je hodně fyzicky náročný, i psychicky občas. A na závěr končili jsme diskotékou v retro stylu, kdy nejnovější věc byla z 70. let. Takže jako výborná akce. Já vždycky mám po této naší akci mám takový pocit, že ta firma se jako jak nabije a pak to třeba vydrží půl roku. A pak cítím, že už by se potřebovali další, ale půl roku musí jako do setrvačnosti ještě dojet a nejde další summit. Jo? A takhle ta firma se furt tak jako nabíjí a asi tak se nám daří tu firmní kulturu tam jako lidi propojovat takhle. Jo? A i přesto, že já tam jsem opravdu třeba šestkrát ročně, jo, ve firmě. Přímo jako do Vimboru a v Praze. No a teď bych vám postil jako to video, z toho summitu uvidíme, jestli půjdeme v závěr. Takže ještě něco do budoucna. Tak jako to bylo naše původní logo LASVIT, když vzniklo v roce 2007. Light Design Experience, náš deskriptor. A my jsme v té době měli tu fázi jakoby rozběhu. Pořádně jsme neměli ještě tak jako nic přesně definovaný, ale plný energie a jasný jakoby cíl, co chceme dokázat. Chceme prostě být tam nejlepší firma sklářská, dá se říct, na světě a propojit takovou tu českost s designem, řemeslem, typickou pro Čechy, s biznesem, s marketingem a tak dále. No a ta druhá fáze jsme si Bohemian Perfection, to už jsem vysvětloval. Bohemský kreativní perfekcionismus. A teď jsme u té luxury. Teď jsme vlastně jako směrem posunuli k luxury. Nicméně my nemusíme říkat luxury. Luxury jako vyplynou z té autenticity. Pro mě, jak jsem říkal, luxus je o autenticitě, o tom být, vyrábět věci pouze v místě s nějakou tradicí, kde máme, kam patří naše srdce, dělat to zvláštní a samozřejmě mít celou firmu tím jakoby skoro jako infikovanou. Nemůže, jako luxusní produkty nemůže být obchodní, který se někoho vnucuje, který někoho prosí. Jo? To skoro je takový, známe svou hodnotu, nejsme arrogantní, pozor, vlastně to nejsme arrogantní, ale známe hodnotu těch věcí. Nepodbízíme se cenou, jako spousty jiných firm. Jako to je úplně jenom prezentace, bylo to určitě zajímavý. Mám o tom mít moc vyprávět, ale myslím, že jsme v Česku skoro jedna opravdu z mála firm. My jsme skončili na pátém místě, jakoby podle Oglovy, Oglovy Matter, jakoby pátá nejluxusnější firma Česka. Na základě nějakého intervju asi 100-200 lidí na hodilém Česku. Moser byl číslo jedna. Moser je skvělá značka, ale oni se prosadili v Praze, no, možná ve Varech, ale jako ve světě je to firma, kterou já miluju, ty jejich sorty, jejich historii, ale prostě ten potenciál, který tam je, jako, oni mělo být lepší, než, můžou být lepší než Baccarat, jo, ale prostě neumějí to vymyslet celosvětově, dělají, jsou silní v Praze v podstatě. No a jo, je to o autenticitě, snech, důležitý, opravdu nepocení detaily. Všechno, co vlastně děláme, je zaměřeno na až do nejmenších detailů. Včetně, jak se třeba dělají obálky, jak se píšou e-maily. Jo, já někdy prostě, my si vlastně obchodníky a projekt manažer pipláme sami ve firmě. My preferujeme, když říkám obchodník bez žádné zkušenosti, neskažený, ze školy. Máme hodně vše, mimochodem, od vás absolventů, kdy nám přijdou a teď vlastně neznají, dá se říct, nic ještě z praxe. A to je ideální pro nás. Jo? My nechceme obchodníci, kteří prodávali prášky a praní, a, i když my dodatky máme. To jsme pak ale hodně předělali. A projekt manažer je to samý. Jo? Naopak, finance, HR, preferujeme lidi ze zkušeností určitě. Marketing taky, lepší lidi z praxí. Ale
projektáci a obchodníci rádi si máme opravdu propracovaný systém, jak z nich udělat vynikající prodejce, kteří nejsou jenom právě prodejci, ale jsou vlastně klienty vnímá jako poradci. My neříkáme sales manager nebo sales, my to říkáme project advisor. A oni plní tu roli poradce těm klientům. My nechceme být dodavatele. Dodavatele pro nás pirativní slovo, my chceme partneři v tom projektu. A to je potřeba těm klientům jako od začátku nějakým způsobem kultivovaně vysvětlit, že vlastně tady nebude bojovat s nějakými Číňanama cenou, ale prostě jim dodáme něco, co je unikátního, co je výjimečného, co ten projekt někam posune, ale chceme mít rovnocenný partnerský vztah, otevřený a nehrát na sebe nějaký hry. A to musí ten obchodník, prostě, no ten náš poradce, prostě umět, a není to jednoduchý, ale myslím, že se nám to zatím daří. Tak a to bylo to video, který jsem zatím ukázal jednou v životě, předtím jako interní. A otázka je, jestli se nám to podaří spustit. A respektive otázka je, jestli se nám podaří spustit vůbec nějaký video. Tak můžu poprosit ty? No? Jo. Když teda správně tady vaše podotýká, mluvím zrovna o tom, jak se trénovat obchodníky, tak se hodí. Pokud by někdo z vás měl pocit, že by ho zbavila kariéra na svitu, my neustále přijímáme lidi, máme 10 kanceláří po světě, otvíráme další, spoustu dalších trhů, potřebujeme ještě spravovat i z Čech po Evropě, takže tady to je adresa, dneska mě potvrdil náš HR direktor Jirka Fiala, že každý mu odpoví, což mimo je normální, ale radši co potvrdil. A ti z vás, kteří mě zájem následovat někdy na internetu nebo kdekoliv jiné, tak zde jsou ukázky, kde všude máme na sociální média jednoho experta, který se tím zabývá, takže tady je možnost nás se dozvědět o všem novým, co vlastně tu je a bude. A teď se pokusíme teda zprovoznit aspoň některý z těch videí. Můžu poskytnout svůj počítač, jestli je potřeba. Já to už něco pamatuje. No a než se to spustí, tak jako samozřejmě moc rád, byla rád, zodpovím jakýkoliv dotazy, poznámky, cokoliv. Takže než se spustí videa, prosím, má někdo nějaký dotaz, prosím? Jak se žije v Hongkongu? No tak je tam strašný vedro, jo, a vlhkost, takže já jsem vždycky radši v Česku, já jsem z Liberce původně a mám prostě rád český smysl pro humor, českou mentalitu, českou kulturu. Takže já jsem Česku mnohem radši. V Hongkongu nicméně mě tam přivedl upřímně na rovinu biznis. Já jsem tam viděl potenciál a když měl 24, jsem se rozmýšlel mezi Spojenými státy, kde jsem studoval na bakaláře, nebo něčím víc dobrodružným. V té době byl Hongkong jako obruslin, že jo, a exotika, jak jsem si říkal, jo, zkusím Hongkong. Dostal jsem na pracovní příležitost, to jsem vlastně ještě neexistoval. Zaujalo mě to tam. A nějak si myslím, že to bylo dobrý rozhodnutí úplně náhodou, protože, jak víte, tak jako ta Asie posledních 15 let skutečně teda jela světelným jako rychlostí světla, když to Amerika, když to bylo těma válkama v Iráku, všude prostě malinko stagnovala, jo. Takže bylo to náhoda, ale mě Hongkong strašně ovlivnil, Asie vůbec. Způsob, jak jsem tam dělal biznis, je jiný, rychlej, je to velká škola, no. Takže já jsem rád a kvůli biznisu, zpátky tomu dotazu, ale já osobně, moje srdce takhle je tady. Jo. Prostě v Česku, hory, sever, nevyžaduju jako denně mít moře, vlhkost, teplo. Já jsem si doufal, že ty příkopy jsou taky luxusní adresa, tak teďka jsi mě stejně nalomila trošku. No tak pláne, myslel jsem, že právě ty příkopy jsou ta luxusní adresa, ale vidím, že máme rezervy ještě naší market research. No ne, jako v Paříži určitě ne,
a u konce jsme se i ptali, ale tam jako není ani prostor. Jo? Tam je, a ty nájmy nejsou třeba úplně závratný. Jo? Ono to není o moc levnější, spíš to je říkoby dražší často, ale tam není jako místo, tam je čekací, tam jsou třeba 4 firmy na čekacím listu, pařížský, takže pařížská ne. No a ty příklopy 20, je to vedle vlastně obecního domu, kosíče, že podle mě furt to není špatná adresa. A tím, že to bude nejslavnější, největší a hlavně dobře jakoby, kurátorovaný nebo jako odborně posouzený muzeum skla, tak bude mít úroveň. Takže přitáhne podle mě jak odborníky, tak turisty, širokou veřejnost. Jo? My to nevlastníme, jsme hlavní partneři, vlastní to CPI, což je firma vlastně Radovan, Paspáva Radovan Vítka. A já zdá se říct, se mi podařilo nejdřív jeho lidi a potom přímo jeho přesvědčit, aby nedělali jenom shopping mally, rezidenční domy a kanceláře, aby jednou takový něco jakoby jinýho. A tak jako samozřejmě poté, co si to spočítali, tak zjistili, že to jako ani není ekonomicky úplně mimo. Tak vznikla ten nápad ZIPA, jako živnobanka, The Glass Experience Museum, Prague. A bude to největší muzeum na světě. My tam budeme mít 4 věci. Budeme tam mít sklárnu, přímo v centru Prahy, což bude první. Ne sklárnu na jako masovou výrobu, ale na takový glass show. Jo? Naši nejlepší skláři tam budou předvádět ukázky nejsložitějších solitérů, ukázek kusů ze skla. To budeme vlastně pronajímat a prodávat vstupenky turistům, kteří chtějí vidět výrobu, unikátní ruční výrobu skla. Pak tam bude Glass Experience by Lasvit. To bude 10 instalací, které jste, jak jsem vám právě chtěl ukázat, možná se to povede, i třeba kineticky, za hejbou. A teď tam bude 10 a se slavnýma ikonama. Znáte Thomas Hedderwick z Londýna, Moritz Woldemeyer z Berlína, který dělal třeba otvírání londýnské olympiády, tu světelnou show. Zaha Hadid, jo, architektka z Londýna původně, z Iránu. Jména jako Campana Brothers, nejznámější avantgardní designéři, kteří dělají hodně pro Louis Vuitton. Takovýhle vlastně ikony se tam spojily a vymysleli něco ze skla. Bude tam nejslavnější čínský malíř, Zhang Shaokang, který tam bude mít vitráž úžasnou. Vlastně bude to opravdu něco neuvěřitelného, co jako nikde jako na světě není. Pak tam bude mít obchod právě do těch příkopů, kde budeme, a to jsem taky chtěl vlastně zmínit, kromě svítidel designových, my jsme se rozhodli jít i do glass accessories, vázy, mísy, nákový soupravy, šperky dokonce. No? Ale ne tak, jak je znáte od nějakých svarovských a nějakých kýče, ale prostě pěkný designy. Tím nechci říct, že jenom kýče, jo, ale zrovna třeba ty figurky jsou... Každopádně teda, ty naše věci budou mít nějakou uměleckou úroveň. A třeba budeme jí dělat věci pro sběratel, ale zase bude, ne lavik, ne bakara, taky nic, ale náš vlastní na svět styl. Protože my potřebujeme produkty, jakmile jsme to dělali retail a luxusní strategii, tak musí mít ty produkty jako na emotivní prodej. Jo? Ne něco, co si člověk koupí, staví dům nebo renovuje jako, jako svítidla, ale něco, co si člověk koupí, prostě se mu zrovna líbí, potřebuje fakt pěkný dárek, nebo to chce mít do svého interiéru. Třeba od Elišky Kaplický zbylo vlastně po manželovi tři designy, které normálně vždycky prodávali Alesi. A teďka jsme koupili práva na design úžasného champagne cooler, nebo chladič na šampus. Zhruba 80 cm masivní kus skla, takový klasický kaplickýho tvar s ledem, nějaký krásný šampuston. A to prostě bude pecka. To už teďka vím, že spousta obchodních domů po celém světě a takových těch ještě lifestyle obchodních domů, Larina Shenter v Miláně, Printemp v Paříži, Lake Crawford v Hongkongu, prostě mají o to zájem. Takže vlastně bude nejen dělat svítidla, ale i takovýhle unikátní věci ze skla. Jo, musí to být synergie, výrobní, distribuční, to má. Naši agenti po světě to budou nadšený prodávat do různých retailů, kdy dneska už vlastně prodáváme. Budeme mít vlastních pět obchodů a to jdu zpátky ty otázce, a se občas trošku zapovídám. Takže kromě té živnobanky budeme ještě pět dalších svých vlastních obchodů právě v těch nejluxusnějších místech světových metropolí, jsem trochu oklikou, to je trošku čelestka. A to bude tam v Paříži, v Londýně, v Hongkongu. A otázka je, jakoby, nakolik si bude moct dovolit další, ono to není jako levný. A navíc se všechno stěhuje na internet. Jo, my dneska zjištíme, že design lighting, takhle my nikdy nebudeme přes internet prodávat naše lighting sculptures a ty veliké instalace, jo, to vždycky bude B2B business. Jo, přímo prezentace developerům, architektům, ale ty design lighting a ty naše accessories, to chceme jednak prodávat lifestyle obchodům, pak skrz naše vlastní obchody, no ale potom přes internet. A teďka rozjíme vlastně vlastní internetovou stránku,
plus můžeme spolupracovat s pár externími, jako je třeba UX, jo, a podobně. A já v tom retailu vidím všechno z toho na internet, ale proč potom mají pořád ještě luxusní firmy obchody? Protože firmy jako Hermé, prostě taky luxusní firmy potřebují mít nějaký chrám, jo, nějaký místo, kde ještě stojí za to pro lidi tam dřít a opravdu se inspirovat, natchnout, nejenom tím, co tam je vystaveným, ale i tím, jak se to prodává, jak to tam vypadá. Taky prostě to, co dřív tu roli kostelu, prostě vlastně dneska dá do nějaký míry, hrajou tyhle ty luxusní chrámy. Jo. Takže musíme se opravdu ten design nepodcenit, udělat to špičkový, jiný než je všude jinde. A takový těch 5 obchodů lomeno chrámů vlastně tu bychom chtěli mít do 4 let po světě. První bude teda na tý Žimnovance. I kanceláře, takže ti z vás to nechtějí si do nového bodu, já tuším trošku tam dotaz. Což je 2 hodiny autem. Samozřejmě marketing a obchod máme dneska už větší části v Praze, ale jsme v Holešovicích, Komunárnu 32, Holportu, ale od půlky roku 2016 budou sedět právě například 20 kanceláří na 5. patře. A teďka teda zkusíme spustit první z těch videí z toho Milána. To je Ice Danielem Liebeskindem. Možná se slyšeli jméno Liebeskind. Po té, co spadly dvojčata v New Yorku, tak tam vznikl velký prostor. Daniel Liebeskind tam postavil v spolupráci s jinými architektama nejvyšší budovu v New Yorku plus muzeum pod tím. On je hodně slavný muzejníma věcma, dělal v Jeruzalému židovský muzeum, v Drážděnech vojenský muzeum. Liebeskind prosluje takovýma geometrickýma tvarama, jo? Jak jsou ty asijské architekti, mají rádi to Ying and Yang, všechno taky jako zaha, jo? Takový oblí, tak on má rád naopak všechno ostrý hrany a geometrický. Takže i ten luster, který nám vydesignoval, byl založený na geometrii, ale zároveň má tu řemeslný přesah, protože to je hodně foukaný. Ukázka první naší klinické instalace Magnetic od Libora Šostáka, to je naš in-house designer. Žárovka, která cestuje a je následována, přitahuje magneticky různý křišťálové komponenty. Je to synchronizace s hudbou, takže po té, co hraje živější hudba, on se to celý pohybuje živě. Známe i verzi, jsou dvě žárovky, cestující proti sobě, pak se to různě vlní. Je to nasvícený ze zhora a prodáváme to včetně údržby na 5 nebo 10 let. Crystal Rock od Arika Levyho. Další ukázka svítidla, který se fouká do kovových forem, takže vlastně má tu geometrii. To je naše stána a je to v Lindavě kousebnovýho boru, kde máme podíl. Zvedněte ruku, kdo byl někdy ve sklárně. Takovýhle. Tak je to vidět, jsme v Praze, no, Česku, to je hodně. To je normálně ve světě nikdo. Pro mě možná Itálie. No a to je, jak jsem říkal, o té divizi Last Art, tak to už je ta část jako ta umělecká, jo, kdy začíná spolupracovat s různýma vyloženě free umělcema. Jakub Nepraš je nejslavnější český, to bylo rychlý, video mapping artist, čili projekce videí, projekce vlastně obrázku na sklo a interakce. To je kolekce Maxima Frozen, jak jsem zmiňoval. Lidi natolik zmátli, si myslíte, že to je opravdu z ledu. Maxim vymyslel novou technologii, který se říká vlastně vrstvení hutního skla. Ono se nedá ani vyrobit dva stejný, jo. Jako průměr to má tvar stejný, ale každá vrstva je vždycky jiná, takže co kus to originál. Jinak asi víte, Maxim je náš umělecký ředitel. A všechno vizuální, co jde s firmy ven, pak si musí posvětit. Neříkám, že kontroluje každý projekt, my děláme třeba 300 projektů za rok, realizujeme dalších tisíce na designu, ale všechny kolektiva na starost. No a to byl highlight celého Milána, to opravdu zaujalo média z celého světa. Ellis, 2,5metrová kinetická instalace, která se hýbe nejenom vertikálně, ale i horizontálně. A hrozně a strašně hladce, strašně jemně a lidi to úplně pohltilo. Jak se takhle veliký 80 cm velký kusy skla vlastně hýbou, má tam 17 servomotorů nad stropem.
A třeba teď děláme pro Dubai Design District, děláme 20 metrovou instalaci, úplně jinou, ale taky kinetickou, a ani jsme nečekli, jak to bude úspěšný, ta kinetika naše. Tak to jsem říkal, propojení do umění, Jakub Nepráš, jo, video mapping a propojení do z technologií, odlišení se. Teď poprosím ještě jedno krátce na tu živnobanku. Kterou zapůjčuji tomu muzeu. Mimochodem, Umprun muzeum má úžasný věc k depozitáři, který nikdo nevidí. Část z nich, nebo možná skoro všichni, se převezou do tady té živnobanky, takže konečně bude vidět to, co dneska nikdo nemůže vidět. Tam Líbeským tam byl, je vlastně členem art jako rady kurátorů toho muzea. Video, takže tady vidíte, to byl ten render, jo, The Alice. Tam už to měli video o tom králi. Teď se podívejte, jak ta budova je gigantická, to jako není opravdu, to je 5 pater, to není jako zážitků, deskla, nikdy na světě za takovýhle objemu nebude, a takový kvalitě taky. Plány otvírat 2016 v září a náš obchod otevře už polovině 2015. Takže díky, tím končí jakoby nějaká oficiální část naší prezentace a představení na světu. Že vás to inspirovalo, trošku pobavilo. A teď samozřejmě bych rád ještě odpověděl jakýkoliv dotazy, který budete mít. Prosím. Mě zajímalo, jestli když se to všechno teda vyrábí tady v Čechách, tak jak se to přepravuje, jestli nám třeba někde něco rozbilo? No, to je dobrá otázka. No, tak všechno se třeba nevyrábí, jako takhle sklo se vyrábí všechno v Čechách. Jo? Kovodíle, jak jsem zmiňoval, v Šanghaji, ne, protože Číňani by se divili, proč vozíme tuny, nerezy, jo? To je vlastně dříví do lesa, takže proti Číně vyrábíme kovy a monturu a elektro. V Číně vozíme pouze sklo. Ale teda to sklo, když se přepravuje, tak samozřejmě vždycky mám legraci, že vlastně to vlastně neexportuje jen český vzduch, jo? Protože to se všechno probaluje, takže v krabici, která je 2x2 metry, je 10% zboží a zbytek je výplň a vzduch. Takže taková instalace má je třeba 30 krabic, když se vozí buď kontejnerem, tam námořním 20, 40, anebo letecky, jo? Když to je toho výspěcha. A nebo když se spozdí výroba, pak se to dohání. No, takže buď lodí nebo letecky a hodně se to probaluje do papírových krabic výplní a ty pak se ještě dávají buď do dřevěných nebo hliníkových, dalších ještě bedem. Jo, v řádku takhle? Jo, tam někdo se hlásil ještě, tak to byl první, pak takhle, jo? Ano? No, asi ty většinou v tom, že my jako neměli žádný peníze od nikoho. My jsme jakoby založili firmu jenom s naším jako know-how, jo, jako znalostí, vášní takovou, takže my jsme
já jsem vlastně potvrdil první projekt v Hongkongu a z těch peněz jsem musel ufinancovat všechnu výrobu. Takže jako sněhová koule je malinká a pak se nabaluje, nabaluje. Takže na rozdíl od českých firm, hodně českých firm dostalo nějaký dotace, koupili fabriku a pak zjistili, že nemají odbyt. My jsme šli úplně obráceně. No, my jsme si zajistili projekt a pak jsme vymýšleli výrobu. Ale samozřejmě je potřeba mít nějakou svoji výrobu, no, takže sklárnu AETO jsme koupili podíl vlastně nějaké další rok 2008. POS, že jo, to je kovovýroba v Mladé Boleslavi. To je firma, mimochodem, která dělala před 10 lety celý obecní dům, celou tu secesi. Jo, nebo Žofín, Rudolfín, všechny tyhle krásné lustry. Tak tu jsme koupili taky v roce 2008 majoritní podíl. Pak jsme v Polsku koupili o rok na to, 70% podíl jedný výborný firmy Neres a Nahliník. No a Šanghaj na Zelené Louce jsme pronajmuli prostě halu taky hnedka v roce asi 2008, 2009. Takže jakoby díky pár úspěšným projektům, který jsme rovnou dostali díky tomu do firmy Cashflow peníze, tak jsme byli schopni relativně rychle dokoupit tu výrobu, kterou jsme vždycky chtěli mít in-house. Jo? My jsme nechtěli pouze být nějaký obchodníci, jenom mě s tím jako kšeftovat, jak se říká. No, plus jsem samozřejmě doplnil designery, úplně ty neměli společně s těma fabrikama, jo? Produktový designery. A tam mě teda hodně, musím říct, pomohla moje sestřenice Denisa Mišková, která je jedna z nejslavnějších grafiček jako v Česku, která mě otevřela oči, jako co to skutečně design, mý předchozí práce, to opravdu se netušilo, co je dokvalitní design. A potom musím říct ještě Maxim Milčovský, který jsem potkal, paradoxně který bývá Čecha potká skrz doporučení Italo Rakušáka, Stefana Hamla, ten nás představil, my jsme sešli jako na půl hodiny v Arzenálu v Praze, pak jsme tam skončili 3 hodiny a vyložili jsme si spali do oka a pár dní na to se z něj stal direktor na světu a to bylo obrovské taky posun dopředu. Maxim, to je něco na rozhraní designu a umění a opravdu nám strašně pomohl a pomáhá do dneška, jako náš direktor. No takže já jsem si trochu zapovídal, ale prostě začalo to obchodem, hned na to výroba, design, konstrukce. No, konstrukce jsme máme separátně od výroby na novém boru, plus nějaká konstrukce na úrovni výroby. Projektový tým byl základní. No. Projektáci jsou u nás mozky toho projektu. Obchodník se potká s architektem nebo s majitelem, pošle požadavek na projekťáka a projekťák pak už to musí celý Česku zprocesovat. Nejdřív to jde na design, už 14 dní připravený návrh, ten si obchodník odprezentuje, někdy i společně s designerem, někdy sám. Jsou nějaké komentáře, jde to zpátky na projekťáka, zapracuje, jde to tam, pak se nějak klip potvrdí, když je potvrzený rozpočet, jde to na konstrukci. Zase projekťák na konstruktéra, vyladí se to, konstrukce jde pak na architekta, ten to podepíše a začne výroba. Zase projekťák to zadává do výroby. Musí si půl termíny, expedice, takže máme asi 30 projektáků ve firmě a ty jsou opravdu klíčový, musí mluvit perfektně anglicky, komunikovat s cizincema po světě. Našima lidma, co jsou ne všichni mluví česky, naši zaměstnanci po světě, mám teď se půl na půl. Ředitelé všech kanceláří jsou vždycky Češi nebo Slováci. Nějak nám nefungovali Američani, musím říct, nebo vůbec jako... Vlastně se musí brát nějakou vášní a nějakým vztahem k tomu výrobku, jo. Tak k tomu produktu, tomu designu, tomu české tradici, tomu řemeslu. Nějak jsme to nedokázali do Američů například jakoby dostat. Oni to fungují jako produkt a tohle se nám jako produkt. Jo. Takže nám prostě líp fungují ty ředitele jako Češi nebo Slováci po světě, kteří mají blízko té tradici české. A samozřejmě pak tam jsou i místní lidi na těch nižších pozicích. Máme obchodníky Hongkongu, hongkongský, čínský a tak dále. To vlastně nejdřív to teda byl nějaký projekt, který jste prodávali a až to vytržel tu výrobu? Tak já jsem studoval executive MBA v Hongkongu a spousta spolužáků byli developři. Jo? A musím říct, že vždycky to je super, když vám nějaký spolužák pomůže na začátku. Takže mě jako firmě teda byla den stará, jako dala rovnou projekt za $1 million. A ještě jsem měl ani vizitku. Jo? A v Česku jsem měl Denisu, tu grafičku, která mě den předtím udělala takový rámeček, do kterého zasazoval. Bylo to zajímavý začátku. Jo? No ale ten projekt vlastně se povedl skrz nějaký prostě lidi, kteří tehdy jako ještě externě vyráběný sklo, že jo, externě vyráběný kovo. No a rovnou z prvního projektu jsme všechny peníze vrazili zpátky právě do firmy, která byla sklářská, no to je to krizi finanční, která se říkalo, všechno sklářství zavře, že jo. Já nechci tedy, že vlastně zachránil všechny sklářství, to by znělo nabůřele. Ale nějakou část toho uměleckého skla, taky to, ne to masový, jsme určitě jako hodně zachránili, jo. Spousta skláren by zavřela, možná i to AETO by zavřelo. Že v té době to bylo úplně zásadní, že my jsme dali práci sklárnám a nakonec i ten podíl koupit nebylo tak drahý v té době, i v těch kovozávody, takže v tom to bylo výhodné, kupovat firmy, když je krize, je vždycky výhodný. Že? A nějak se nám to povedlo pak celý sklouby dohromady, doplnit ty designéry, produktují těch HMSK 15, konstruktéry, projektmanažery,
A pak začít otevírat kanceláře po světě. První Hongkong, pak Singapur, Dubaj, Šanghaj, ta byla včetně fabriky, pak Šanghaj, takovou a nerez. New York, ne, ta LA, New York, Paříž, Milán, Moskva, byla pozdějc. Tak jsme to jako, no nenudili jsme se teďka, no se doma. No, taky dobrá otázka. Ještě od vás píste jako z firmy, ne ode mě přímo. Ještě bych přišel, co já dneska dělám. Já od ledna, vlastně už nedělám day-to-day management, já od ledna letošního roku se starám, jakoby jsem našel, ustanovil generálního ředitele, ten sedí v novým boru, spíše teda technicky zaměřený než obchodně, ale samozřejmě dneska rozumí tomu komplexně, a ten se stará opravdu day-to-day management, jo. To je ten, co má 300 e-mailů za den, jo. A já mám třeba dneska už 60 na za den, tak dřív jsem taky měl 300, to šílený. Takže já se dneska starám o strategii, vizi, misi, takže firemní kulturu do velké míry taky potom, čili mluvím hodně HR, do HR pořád, a pak o business development a ty nejvyšší úrovni. To znamená, já skrz různý svoje konexe, networkingy, představu řekněme nejlepší developery, architekty, interdesignery s svým ředitelům těch poboček, což jsou vlastně obchodní firmy, že jo, ty v Paříži, v Londýně, v New Yorku, v Šanghaji a tak dále. No a vezmu na oběd, na večeři a snažím se zblížit, jo? Abych nemusel pak řešit všechno jakoby pořád denodenně já, tak prostě ty svoje, řekněme, známí a různí další lidi, kteří se dostanou skrz svoje známí a podobně, přesto našim obchodníkům, který pak s nimi řeší, nebo s jejich lidmi pak řeší konkrétní projekty. Ještě teda ty otázce, jak to vzniká, začíná to teda 70% u architekta nebo interior designera, který nás potom v nějaký fázi představí majiteli. No, my nechceme dělat opravdu nějaký kontraktory nebo distributory, to nefungovalo pro nás. Jo. Distributory, ano, děláme distributory ty kolekce, když mají jako retailery. A ty věci na zakázku děláme vždycky napřímo s majiteli. Poté, co nás představí jim architekt, ale někdy to je obráceně, někdy nás zase majitel taky představí architektor. Jo. To zejména pro projekty, kde už jako developer už známe a už náma něco udělal. Takže takhle ten princip funguje. Potom, narostla jakoby skoro z pár lidí, teďka už jsem slyšel, že to jako hodně... Přes 300, no. Takže jako jak to zvládáte interně nějak systému, to už nejde jenom tak jako řídit lehce, no, jak by se řídit. To jsem taky zjistil, no. Každá jakoby fáze má nějaký, vždycky jako nějaká hranice, jo. Jinak se řídí firma o 20 lidí, jinak o 80 a teďka už úplně o 300. A pak samozřejmě pak jsou General Electric, který 300 000 lidí už mezi. Ale vždycky to má takový, člověk musí být jako flexibilní a nemít jenom jeden přístup do řízení. Takže já jsem úplně řídil firmu, kde nás bylo 20, kde jsem opravdu, to je parta kamarádů, že všechno řeší společně, ale je to neefektivní. Nějakou fázi to neefektivnější. V momentě, když nás je potom víc, tak už se musí nějaký top management, který už se jako jasně začíná, kdo je zodpovědný za co přesně a kdo komu jakoby reportuje, jo, a za co kdo odpovídá. A začíná se nastavovat potom. No, ještě v tom takových proces jsme neměli, to ještě bylo o Excelech a podobně a o e-mailech. No a pak je nějaká fáze, a ty jsme právě začali před rokem a půl, asi možná až později, možná začít trošku dřív řešit. Ale je to fáze, kdy opravdu už se to nedalo řídit tímhle tím stylem, jakoby trošku hurá, ale už jsme museli mít to, opravdu kvalitní do top managementu. Tam jsme hodně podcenili finančního ředitele, musím přiznat, tam jsme dlouho měli kluka, který byl pracovitý, ale prostě neuměl tu praxi. A teď, když máme finanční ředitele, který dělal 13 let Bentaleru a v Liberci, to je úplně něco jiného. Prostě ty reporty a teďka už firmu řídí, člověk má ty výsledky online, dřív to bylo spíš podle instinktu. Hrozný rozdíl, takže to jsme to jako třeba oko opozdili, no. Jako přímo kvalitní lidi to management. Takže HR, finance dneska fakt máme profíky, pak tam jsou další tři kluci, který já znám od malička, dá se říct, a ty jsou taky výborný v tom, co dělají. Pak je další level, který musí na bankáři, který říká jako opor, pak B1, B2, B3, to máme. Je top management, je generální ředitel 4 lidi, šéf výroby, šéf obchodu, šéf jako projektu, co padal v toho koně, šéf jako R&D jako projektu a tak, a pak tam je HR. No a pak je ten další level, to říká DC nebo Directors Council, a to je hnedka jakoby další level, kde asi 6 lidí, a pak už to je něco další stupně a dneska už to máme dobře zmapovaný. Já si na té firmu MC Triton nám radí vlastně s procesním řízením. Na začátku jsme řešili nějaký třeba obchod, jo, jak tréninky, teďka už do výroby to prochází.
No, jako pořád máme spoustu práce před sebou, ale minimálně jsme za před rokem dotáhli CRMko, který výborně funguje pro obchodníky, kde jsou všechny, máme třeba rozdělených 6 000 projektů, jo. To už vlastně se Excel nešlo dělat na Google. Takže to CRMko, ty projekty mají třeba 7 fází. JL, Just Learned, teď jsem se dozvěděl o nějakým třeba luxusním hotelu na Manhattanu. Ale neznám ještě architekta, designera, nikoho, developera, takže to tam se dá jako, aby se k tomu člověk vrátil. Oni se dozvíme, kdo to designuje, tak už to je projekt. A začal jsem to designovat, už to je design phase. Jo, pak je to třeba tendering stage, pokud jsou na to tendry. Jo, půlku projektu pořád tendrujeme, půlku dostaneme jako, že nás lidi chtějí, chceme jako komisi. Chceme hlasit, tady je rozpočet, dělejte to pro nás. Pak jsou projekty, které furt jsou tendry, ať už to je zejména státní projekty, nebo někde jsou i soukromí, a prostě mají tam kdo dělat tender, tak si dělá tender. A naštěstí v našem biznesu nerozhoduje vždycky cena, no, to pro tam rozhoduje spíš jakoby opravdu kvalita, design, řemeslo a tak dále. Takže tady do těch fází třeba 8 a v poslední fázi jako completion, to už je tam poslední depozit, jo, my jsme 50% dopředu, 40% předvání, 10% po instalaci, což pomáhá s cash flow, ne každá firma dostane 50% před výrobou. V té jako umělecké branži to, jakoby, neříkám, to je standard, ale lidi, co prostě chtějí LASVIT tu značku, tak jsou ochotní to dát. My jsme to upřímně nějak ani nefinancovali, protože LASVIT je firma jakoby do dneška, máme nějaký kontokorent na pár milionů korun, ale vlastně v podstatě firma bez půjčky, nějaký zásadní. My jsme celou dobu to provozovali, rozvíjeli firmu z provozního kapitálu, což nás ty lidi vždycky legraci, že jsme blázni. Ale ono upřímně asi půjčku jim snad nešlo, jo, protože v tom stavkem bylo naše učitnictví před nástupem toho HR, toho profíka, to taky jako bylo složitý. Těžko uchopitelný pro banky, že firma je něco mezi startupem a za uvedenou firmou. Tak doufám, že jsem odpověděl tu otázku nakonec, jo? Jo? Tak tamhle se mě někdo hlásil? Jo, jo. Mě zajímalo, jaký reportingový systém používáte. A proto bych se chtěl zeptat, jak se vám pracuje s českou značkou. Protože já jsem se potom s Číňanama. No, tak oni, když jste z Německa, a já říkám, to bylo věc to nadšení, jako představili jsem si Německa, protože oni mají rádní německý značky, Mercedes a tak. Ale když jsem řekl, a je to Czech Republic, tak řekl, aha, tak to naschledanou. No, já začnu tím druhým, protože to první ani určitě nevím, to ani ty detaily, jo. Já opravdu jsem nechal ty věci na těch lidech, kteří tomu rozumí, já jsem se tam opravdu, jak jsem říkal, strategii, business development a firmní kulturu primární. Takže já jsem měl opačný jakoby, jo, názor, nebo respektive, když člověk jako je, jako z ní vyzařuje jako hrdost a váš to, co dělá, tak oni už to neřeší, odkud to je. A v zemích jako je Tajvan nebo Japonsko, čili kulturní země, tam znají, že Česko je výborný sklo. Jo? Ano, pravda, že mainlandu v Číně tam lidi tam nevidí nic, jo? Jako většinou, odkud to pochází. Takže tam maximálně vidí, že Itálie má Murano někdy a že tam se dělá nejlepší sklo. Nicméně, jako já pořád jsem otázky, jaký rozdíl mezi českým sklem a moránským. Říkám, obě to jsou výborné skloviny. Jedna je starší z Itálie, nicméně zase není tak jakoby tak čirá jako český křišťál. Je to nejtím, že tohle mají víc sody, jo, a ta se pak vylučuje po nějaké, takže taky opálovější sklo, tak často opravdu jako není tak průsvitný. Jako český křišťál to nemění barvu. Má méně sody, má potáž zase, trošku jiný druh výroby, tak jiný chemický složení. A nevýhoda je, že musí se s ním rychleji zpracovat. No? Když to italský sklo, to je jak žvíkačka, s tím se dá tvarovat ještě půl hodiny po vytažení z pece, když to přeženu, tak český sklář musí vlastně fakt spěchat a pak si musí znovu, jak se tam vidí, jak plamenem se to dogřívá znova, musí to neustále nadřívat, aby to mohl tvarovat. A to je jediná nevýhoda, ale jinak to český sklo s tím způsobem je kvalitnější. Jo? Jako, tam to, že někdo z Itálie, to je hrozný urážka do Itálie, ale český sklo porazilo poprvé italský sklo už 18. století, úplně vymazalo, tam byla jedna firma, dvě firmy Morano. Možná a v té době to bylo prostě boom, to byli všechno to sudetský Němci, že tady Šombek, Swarovski, to byl Riedel, že on tady dneska je Rakousku, Swarovski je Rakousku, Šombek v Americe, to pak odešlo, že v roce 48 nebo Swarovski 1895. Ale český sklo prostě dominovalo 18. století, pak byl průšvih, ta socializm úplný průšvih. A teďka jako my, LASVIT a další, nejsme jediný, BOMA, jo, jsou pár dalších skvělých firm, prostě vracíme český sklo kam patří. A to je, dá se říct, společně s italským na to první místo na světě. A kromě, co ještě je rozdíl proti italskému sklu, tady máme strašně moc středních škol sklářských. Tři slovníčka. Železný Brod, Kamenický Šinov, Nový Bor. V tom Kamenickém Šinově to je dokonce nejstarší, nikdy nezavřená fungující skláda na světě, od roku 17 asi 20. No a to jsou strašné devízy, jo. To je prostě
každý rok tam přijde 200-300 lidí, kdo nastoupí do těch tří škol a tím pádem pak naše nový nápady do těch tradičních technologií, když to v Itálii jsou už muzea. To jsou vůbec sklárny, jsou 50-letý, 60-letý lidi, mladí lidi chodí studovat ekonomii třeba, právo, finance a podobně. A fakt jako umírá to tam, jo? Já to fakt slýchám tam, že tam těch firm je jako pár, který ještě dělají něco zajímavého, nového. Tady ze severní Čechy, je tady někdo ze severní Čech? Tady to ruku? Výborně. No. Tak tam je prostě tak, já jsem říkal Silicon Valley, jo? Že to je jako Silicon Valley sklářství, tak to je prostě, tam je prostě 40 technologií v rozmezí 50 km. To není jenom hutní sklo, to je broušení, leptání, malování, lehání, tvarování, ohýbání skla, to je prostě strašný moc technologií a je to všechno pohromadě a to jsou různý synergie. To nikde jiné na světě není. Pak ta bižuterní do toho jablonce, že jo, ještě bižuterní přesah pokování, ale potom tam ještě máme jakoby hrozně moc techniků. A takže naše kinetika se taky skvěle vyvíjí, protože firma hnedka vedle teda patří k němu otcovýho mimo spolužáka z Gimplu, tak ten vlastně pro nás vymyslel ty roboty. Jo. To my samozřejmě bychom si nelajsli dělat něco, máme držet 20 let se hýbat, jo. Tak my jsme jako plně strojaři. Takže tahle synergie taky je. Když to v Itálii, sever je strojaři, Murano, tam jo, víc na jich, tam je sklo, ale chybí tam to propojení, že ty severní Čechy jsou jako úžasné místo na rozvoj nějakých nových věcí technologických sklení ze skla. Výborná otázka, všu kontroverzní pro mě. Takhle, český stárny bych řekl ani tak, jako samozřejmě, design byl slabý kdysi, dneska to je úplně nejde, jo, ale nějakou dobu ten design se neinvestoval. Ale oni spíš zanikli, že měli obchod. Jo. Potom se skloexport jako se rozpadnul, pak se byly ty další exportní monopoly, se rozpadly nebo částečně zanikly, privatizovali. Prostě najednou tady byly z fabriky a čekali, že někde se budou něco kupovat. A on nikdo nechodil. A ani nebyl důvod, protože ten design byl opravdu nic moc. Takže to je ten důvod, proč to jako máma dělala ve skloexportu 40 let. Tak byl jiný důvod, že blbý management. Jo. Oni měli 3 roky vypranou výrobu a už neměli peníze ani na balení třeba. Tak Crystalex upřímně nezavřel, že by nebyl odbyt. Oni neměli peníze ani na koupení balících materiálů, protože bylo hold, ty peníze tam byly managementem využitý na další různý třeba věci, než investice do výroby a to prostě byl problém. Takže špatný management, špatný design a úplně mimo marketing a obchodné exekucí. To byl důvod, že to jako zaniklo. A co byla druhá část otázky? Ty firmy Boma. Boma je super firma, mimochodem, to dneska spolu vlastní Martin Richterle, zakladatel, člověk tady taky vlastní Vykov. Možná tady dělal nějaké prezentaci, nedělal Martin? Jo. No tak ten, to myslím, že jsem trošku ovlivnil i já, jakože to koupil potom tu Bomu, když viděl, jak nám to jako jde. My jim dokonce dáme něco do výroby. Oni mají výbornou vanu, oni nedělají hutní sklo, oni mají jako vanový sklo, což je kvalitní sklo. To je vana, kde se neustále peče, ten 2 tuny skla denně musí vytavit. Takže oni třeba tu naši kolekci Neverending Glory, která má ty siluety těch operních lustrů, tak tam třeba vyrábíme v Bomě. Protože prostě oni jsou super, já jsem chtěl Martinovi dát něco do začátku, něco do výroby, takže tam jsou i takovéhle synergie. Boma je skvělá firma, mají spoustu dalších skvělých designů, těch různých nápojových souprav a tak dále. Co ještě ta druhá firma Preciosa? No, tak to je jaký příběh zajímavý. Nepřijde o tom, že firmu člověk může měnit jak chce, ale pokud to nejvyšší vedení je nějaký, zejména jako majitel, tak to jako člověk nepředělá tu firmu. Vždycky ta firma je důležitá, jo, člověk je s tou rybou. No prostě tam chodí spousta kvalitních lidí a po pár letech odchází, kde jsou naprosto otrávení, jo, jak tam firmní kulturo na prvním místě. To je, já tam byl 8 let, že, tak trochu to vím, to se ani nedá jak popisovat. Jo, tak designer, tak další věc. Jo, pokud šéf designer, my máme Maxima. Nebýt Maxima, bůfě, bychom na tom byli. Tam je šéf designer, vlastně člověk, který jakoby, řekněme, není na té úrovni, jaký je potřeba. To, takže designer je taky nic moc. Jo. Obchod se nám tam povedl do nějakého rozjet, ale když není design a když není jakoby, takový trošku srdce z toho vedení, do něčeho investovat, do značky, jo, tak to je jaký problém. To mimochodem jsem říkal, že Moser je firma, která měla obrovský potenciál, furt ho má, ale nevyužívá ho celosvětově. Nebo neumí to prostě pojmout, tak to je další příklad. Preciosa mohla být tam, kde je Swarovski.
kdyby tam prostě bylo to, oni dokázali hodně, oni udrželi pohromadě 10 fabrik, což je záslužný. Já jsem taky jsem naučil o řemeslu spoustu věcí, na to vděčné, jako ne, že bych jenom chtěl kritizovat, tam je spousta dobrých lidí, zejména ty, co už tam byli za socialismu, no? Jako, tam jsou opravdu super lidi, kteří dneska nemají alternativu a mít, jsou tam furt, jsou dobrý, ale vlastně není tam ta vize, není tam ten jasný cíl, ta strategie, je to takový jako, no, jako když teďka vidím, já jsem šel do, když jsem založil Lasvit, kdybych ho nezaložil, tak možná bych to ani nevěděl, no? jak by to mohlo být jinak lepší a moje nejlepší rozhodnutí jako v životě a teď teprve vidím ten hrozný rozdíl, když se něco dělá s jasnými cíly, vizemi, s dobrýma lidma a je tam jakoby snaha budovat tu značku, něco pro to udělat, no. Takhle. Já jenom do toho krátce vstoupím, protože máme 9:45, takže pokud tady nechceme do rána přespát, tak budeme muset dát poslední dotaz, protože se po půl zamyká škola. Tak, kdo bude mít poslední dotaz? Tak, prosím. Mě zajímalo, jste studoval v LA a v Hongkongu potom to MBA. Mm-hmm. A mě by jakoby hodně zajímalo, jestli vlastně čerpáte z toho, co jste se naučil jako v té firmě, v tom řízení. A jestli to jako denodenně využijete, nebo jestli to je spíš po nějakým jakoby potom hodně náhodě od poštěstí. Tak to je stará známá debata, že jo? Jako jestli se manažerem může člověk naučit, nebo se musí narodit. Jo? Já si, když jsem byl na Kellogu, tak tam dokonce Kellogg dělal přímo tuhle studii asi před 20 lety. Výsledek byl, že takhle, ta první studie byla už někdy v roce 1920 a tam vyšlo, že manažer se musí narodit. Pak to dělali později a tam vyšlo, že ano, manažer se musí narodit, ale může se hodně zlepšit a hodně naučit různýma tools, které právě tyhle ty MBA a business školy učí. Takže mě bakalářský studium International Management v LA dal nejvíc. To, že tam to bylo strašně praktický, že tam mě to naučilo vlastně najít si cestu ke klientům, lidem, tam třeba známka byla z 50% na tom, že člověk měl za úkol entrepreneurship class, podnikání, udělat interview s někým, kdo je prostě slavý, co dokázal, a tím to bylo jediné zadání, a na dvě stránky to bylo. A teďka to bylo na tom, jak se člověk dá networking, jak se na koho dostane. A nám jasně řekl, že když to uděláme, tý doby byl, myslím, Clinton, když to člověk dělá s Clintem, má jedničko, jen větší, říkal profesor. Když to člověk udělá, nevím, tak dá, že jo, třeba Jackem dalším, když jsem to udělal, tak jednička, nebo ta ničí, říkal profesor. A teďka ty lidi se snaží se dostat na různý lidi a využívají své známy a neučí se jako networkingu třeba tímhle. A pak se musí udělat interview s tím člověkem na dvě hodiny, ty lidi rádi o sobě povídají. Jako opravdu musím říct, že... poslední dotaz. Já jsem asi vypůj příklad, no. Takže vlastně lidi se rádi podělejí o zkušenosti, budou to dělat dobře a mají pocit, že něco vrací společnosti a rádi jakoby ovlivňují lidi. Takže člověk si pak sedne s těmi lidmi, dělá to nějaký zápis na diktafon a předloží to. A takhle tam byla třeba 50 známky, jo? nějaký velký zkoušky. Ta škola tam trošku byla jiná. Já jsem teda nikdy vysokou školu Česku nestudoval. Co vím, jenom od kamarádů studovali, tak je to přeci jen pořád víc o jako nějakým učení naspaměť, než jako taky praktickým, i když to určitě strašně změnilo, jo, od té doby, i v Česku. Takže to mě naučilo v LA, no a MBA mě naučilo jedinou věc, tam mě to naučilo, že v podstatě, ne, že bych se naučil něco novýho, ale zjistil jsem, že na nic jiného už není, jo. Že člověk, co dělá instinktivně, tak tam jsou prostě nějaký důvody, proč tak dělá. A dá to člověku takový jako rámec, jak o tom přemýšlet, plus výborná networking věc, jako pokud je to dobrá MBA, jakože Kellogg, Northwestern, společně s HQVST, to je number one executive MBA na světě. A bylo nás tam asi 40 rozdělená z týmu a pak člověk pracuje v těch týmech a výborná zkušenost, ale nebylo tam mimo nějakých dalších nových znalostech, ale člověk si potvrdí, že ta praxe to udělá instinktem a je dobrý mít opravdu 5 let praxi, jo, minimálně 5 let, spíš 8 předtím, než člověk na executive nebo vůbec na MBA. Takže to, co dělá praxi instinktně, má nějaký rámec, nějaký řád a naučí se pár nových věcí a to je to výborný. Tak ještě má někdo další poslední. Je tady úplně nějaký zásadní ještě dotaz, tady, když jste nezodpovězený, tak to se ochudíme. Já se zeptám, vy jste zmiňoval rozdíly vlastně přístupu k biznesu v Americe nebo v Česku nebo v Hongkongu. Můžete to nějak rozvést? Jako rozdíly k výuce biznesu, jo? Nebo? Ne, vůbec. Jo, biznesu začátku, jasně. No tak úplně, a to je takový klišé, že prostě v Ázii se to děje o vztazích a v Americe to je opravdu víc jako, že kolikrát člověk nezná klienta, píšou si maily a on potvrdí objednávku za 2 miliony a pošle depozit druhé. Jo, v Číně tam v podstatě opravdu v Ázii vůbec
bez nějakého vztahu s tím klientem se těžko dělají projekty, i malý. Prostě oni opravdu si tím člověkem sednou na oběd nebo popovídá minimálně a je tam, v tomhle tam tak jako je určitě rozdíl. Pak to tam je takový, jako znáte, losing the face, ztratit tvář, tak jako v Ázii se nesmí, i když člověk ví, že ten klient si vymýšlí, prostě člověk mu nesmí říct, lžete, nebo to možná, to musíš říct. Já vám rozumím, ale možná to se dá jinak udělat, nebo je to jiný, nebo jo, jako tam člověk, když ztratí face, tak už sám neudělá nikdy nic, takže tam je potřeba si dát pozor a vzít to, že občas negociování o cenách, třeba s Indama, to je jenom hra, jo, to prostě, oni ani by nepotvrdili projekt, kdyby ta cena byla výborná, tak oni nepotvrdí jenom z principu, že oni to baví, jo, bavit se o cenách, jo, takže to je potřeba si dopředu tam nějak to připravit, v Indii vůbec, v Číně trochu, ale je to taky jako specifika, že tam opravdu je to pořád jeden styl jakoby dohadování se, negociace o cenách, prostě sport. No. To je takový asi dvě, jenom se tak jako vybavu samozřejmě těch věcí, tam určitě bylo spoustu dalších. Tak já vám strašně moc děkuju za pozornost a vím, že skoro nikdo ani neodešel, na to, že bylo 2,5 hodiny, takže ještě jenom díky a skvělý dotazy a těším se, že se uvidíme znovu tady a nebo třeba i v Lasvětu někdy, takže díky. Děkujeme tam, děkuji večer za myslím vynikající přednášku z trošičku jiného oboru, než jsme asi na většině akcí klubu investorů zvyklí. Myslím, že o to bylo právě zajímavější a atraktivnější setkání dnes. Takže ještě jednou děkujeme. A předtím, než odjedete domů, tak bych vás rád upozornil na dvě věci. Za prvé přednáška klubu investorů příští týden s panem Martinem Burdou z CapitaLinked. Je pan Burda je bývalý CEO investiční společnosti České spořitelny a bude hovořit o téma investování do půdy v České republice. A potom ještě jedna informace, jak dneska partnerem přednášky je časopis Forbes. Tak časopis Forbes spustil předplatné pro studenty za 850 Kč, tuším na rok, když tak mě někdo z kolegů z investorů vstupní řady opraví. A máte k tomu online verzi časopisu Forbes gratis. Takže to ještě bylo informace na závěr. Když jsem tam vzadu hrál s tím světlem, tak se mě ještě pár lidí ptalo na nějaký Forbesy dneska. Nevím, jestli ještě tady nějaké nám zbyly nebo ne. Vidím, že nezbyly, takže bohužel můžete dělat to předplatné. A doufám, že se budeme příští týden na přednášce s panem Martinem Burdou. Samozřejmě klub investorů na webu, na Facebooku, na Twitteru, kdo nemáte zalajkováno, tak si zalajkujte a budou vám informace chodit. A ještě jednou naposledy děkujeme panu Jakimičovi dnes.